Takže jsme začali společně malovat, což je to velmi zajímavá věc. To je barva na plátně. Nic víc. Vlastně každý obraz, k tomu došel Kandinsky, že každý obraz je vlastně abstrakce. Jo? I když děláš hyperrealistickou prostě záležitost, tak je to něco, co je na trojrozměrný objekt převedený do dvou rozměrného plochy a je to abstrakce. Je to určitý způsob, jak se vždycky umělce snaží, že jo? Protože problém je popisovat vizuální věci, samozřejmě, logicky. Všichni to chtějí, co tam jde, a ten umělec často a hodně často to bylo u nás, že jo, takový ty klasici 80. let, tak říkali, se k tomu nebudou vyjadřovat, protože prostě ta věc mluví do sebe. No, ten trend se pak změnil, není to úplně tak. A nakonec vždycky to platí, když se podíváme na Rotka třeba, to je prostě, ty obrazy naživo jsou úplně svítivý a září. A pak tady máme i plastiky třeba. Jo. Tamhle ten smajlík. Výborný. Úžasný. Černý slunce. Ano. To už mám úplně absurd. Mrkev? No, já se určitě nebudu vyjadřovat. No a tady tenhle obraz, je vlastně multiptych, to je zase ze série takových časopisových obálek. Naše interpretace obálky různých časopisů. Vlastně věcí na papíře, co se týče časopiseckých obálek a tyhle ty jako velký multiptychy, ty vznikly 3 nebo 4, teď nevím. 3. A tady je jeden z nich, to je zrovna časopis Hustler. V počátku vlastně pracujeme hodně i na papíře, protože jsou to buď teda se jedná, že o skici na obraz nebo testy nebo ucelený věci, kde prostě děláme série na tyhle ty papíry bědničkový. Tady to je série vlastně, až ty první 4 jsou série aktů. To poslední je Schrödingerova kotička. A zároveň je o fyziku, takže jo, především kvantová mechanika, co mě tady inspiruje. To se nás na to pochopí, že kočka je živá nebo mrtvá. Ale superpozice neutronu je obtížná, že jo? Takže snažíme se na tom to nějak často. Pěkná figura, že to taková trošku vyžraná sice, která skáče do toho neexistujícího bazénu velkých schod před v podstatě naší společnosti, že do toho západu, který se tak strašně rád žene do těch bazénů. Snaha o ten skopit tam dělá neustále zábavy, ale vzhledem k absenci bazénu to taky nemusí už dopadnout dobře. Důležitý moment pro mě je, že jak se v tom čase, v tom skoku se ona se otočí, že jo? Tady je vidět, jak se... Ne, je to skvělý, že člověk vůbec nic neví o sochařině, jenom tak jako si říká, že to není problém, že jo, odlijete to. Rudli, ještě uděláš sádrovou formu, vidíte, co je na tom, to je za chvilku hotový. No a pak zjistíš, že ne. Ale už je pozdě s tím seknout, už to musíš to dělat.